Dneska hodnotím tady drink. Tady jsem si dal iced tea, citron, takže ledový čaj, si chutí z citronu. Tak tu mám Ultra Borise, pak kolu a toto bych dal dobrý. Takže tam citron, prostě klasický citronový čaj se dá říct. Musím to dopít. Jak to dopiju, tak jsem zase... Sice jsem to nedopil, ale nevadí, jdu dopít. Počkejte, já se koupím. To úplně stejné, a co má 200 ml. 250, co máme víc? Tady drink, nebo fizzy drink? Je zatím fizzy je lepší, nebo tady, já nevím, ale u nich stejně jsem kopíroval tady. Tak, a pak nezapomeňte, tak vám i řeknu, co jsem vyhrál ve víčku. Vám to tam nejde vidět, abyste to za mě. A pan, jděte vy, já vám to ukážu potom na konci videa. Nejdřív dneska ten a pak ten ale každý se skanuje. Když tak napište o papírsku, mám okýnko, prostě na to kliknete a můžete si na komentářích napíšete jak, nebo pošlete video, odkaz, já rozkliknu, jestli to půjde nějak tak a tak. To je dost na mě. Výsledek trauma. Počkejte, já se dostanu mamky na jednu věc. Mami? Jsem tu lidi zpátky, moje mamka má 11 Pro, tak já tu naplikám kód, co mám nemůžu ukázat, naznám, tak naskenuju, určitě já můžu vlastně naskenovat tento. Chrome, tady drink.